ohlédnutí za rokem 2016 z pohledu vedení města poskytl na jeho sklonku také starosta Lovosic Milan Dian. Dle jeho slov lze dění v Lovosicích za uplynulý rok vnímat jako bohaté a úspěšné. Já si myslím, že rok 2016 byl z pohledu investic velice úspěšným rokem. Vlastně jsme realizovali několik takových zajímavých projektů. Hlavním tím projektem, nebo nejvíce náročným, jak časově, organizačně, technicky i finančně, byl projekt obnovy 7 lávek a mostů přes potok Modla v Lovosicích. Dále jsme revitalizovali dům s pečovatelskou službou, respektive dvůr v domu s pečovatelskou službou. Revitalizovali jsme fasádu na první základní škole, to byl vlastně doplněk z minulého roku. Samozřejmě v oblasti komunikací jsme revitalizovali výtluky, to je jako běžná práce, no, běžná praxe. Revitalizovali jsme oblast ulice Prokopa Holého, na kterou lidé čekali několik let. A co se týká takových zajímavých kulturních věcí, tak jsme vlastně realizovali bytu, respektive rekonstrukci bitvy u Lovosic, 260 let od jeho uplynutí. No a také mysliveckou výstavu, která měla velice velký úspěch. Co se týká ještě dalších věcí z oblasti třeba sportu, tak jsme vlastně vytvořili nové hřiště mezi gymnáziem a školou Antonína Baráka, které myslím, že se velice povedlo. A potom tady na Osmičce vlastně v parku je to petangové hřiště a hřiště, kde jsou náčiní pro cvičení důchodců a samozřejmě dalších jiných zájemců a workoutové hřiště. Co se týká olejny, tak jak všichni samozřejmě víme, to byl velice dlouholetý problém. Do dneška samozřejmě trvá, ale co se týká teda, v čem jsme my vlastně přispěli, bylo odstranění té staré ekologické zátěže. Vlastně na to jsme měli projekt, respektive dotaci z Fondu životního prostředí. No a dálnice, samozřejmě dálnice je velký úspěch, protože po 32 letech byla úspěšně dokončena. Co se týká, ale v tuto chvíli, myslím si, jako dopravy v Lovosicích, tak nezaznamenali jsme takový velikánský jakoby pokles. Když jsem to počítal, tak za hodinu projede stále asi kolem 115 vozidel, což je pořád hodně, ale věřím tomu, že se to nějakým způsobem zlepší, až se teda aktualizují navigace, mapy a tak dále a ty řidiči si to mezi sebou povědí, tak si myslím, že se to sníží rapidně jako daleko více. Také v roce 2017 má Lovosická radnice velké plány. Zrealizovat se jich pokusí k rozvoji města a spokojenosti všech obyvatel co nejvíce. Plánuje samozřejmě celá řada, vycházíme ze strategického plánu, z takového toho dlouhodobého rámce, nicméně rozpočet je omezený, takže se budeme snažit ještě pokračovat v revitalizaci koupaliště, které jsme vlastně v tomto roce zprovoznili. Jedná se o předúpravnu vody, což je velice důležitá věc, abychom mohli používat vlastní vodu z vlastních zdrojů, respektive z vlastních vrtů. No a dále chceme zateplit třetí základní školu, která na to už čeká taky dlouho, několik let. Chceme revitalizovat parkoviště, protože v Lovosicích je velký nedostatek parkovacích míst. Máme na to studii, teď se rozhoduje, které ty plochy z té studie prostě budeme realizovat. Je to asi 9 oblastí. Co se týká kultury, tak respektive spíše toho kulturního stánku, tak máme připravený projekt revitalizace kulturního střediska Lovoš. Vlastně v té spodní části, kde bývala hospoda, tak chceme vytvořit takovou multikulturní kavárnu nebo respektive multifunkční, kde by se mohly realizovat koncerty, autorská čtení. A tak to je jaká ta první část. Potom bychom chtěli revitalizovat prostor toho samotného kulturního sálu, ať se to týká baru, ať se to týká teda foyer, šatny a tak dále. Závěrem ještě přání lovosického starosty do nového roku. Spolu s ním se můžete podívat na ukázku silvestrovského ohňostroje na Václavském náměstí. Vážení spoluobčané, rád bych vám popřál do nového roku hodně úspěchů, jak osobních, tak samozřejmě i pracovních, hodně štěstí a hlavně té lidské lásky, protože to je stále nedostatek.